Tam jsem se dal nůž, čověče. Ty jo, mi rozřezal klobásem je nožem, jo. Michale, jak ty jsi řezal klobásem je nožem? Asi ti uříznu klobásu brzo. Ty bejku. Tak jedeme. Promluv. Ahoj. Ještě? Halo. Halo? Halo, halo. Jede zvuk dobrý, jo, víš tam, jak tam lítají ty. Jo, jo. Tak jedeme. Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u nového dílu. Tentokrát tady mám Tomáše, který ještě pořádně ve videu se neobjevil. Ahoj. Tak, protože Tomáš byl hodně na supermarketech a řeznictví jiných, takže Tomáš má teď jinačí poznatky z jiných pracovišť. Tomáš je teda první ročníku a my tady dneska spolu uděláme klobásu, kterou jsem ještě nikde neviděl na internetu. A je to klobása... Z nutrie. Z nutrie, přátelé. Můj věrný fanoušek mi přivezl dvě nutrie. Podívejte se na to, krásně tady v pekáčku, tady hezky rochní. Takže my tady máme dvě nutrie. Samozřejmě, že to trošku nastavíme bučkem, ale jenom tak třeba 30-40%, ale převážně budeme mít jenom maso z nutrie. Prosím tě, Tomáši, řekni nám, co tady máme všechno na to zakoření, aby jsme si mohli připravit. Takže tady máme papriku sladkou, pepř, muškátový květ, kmín drcený, a pak tady teda máme sůl a česnek. Super, děkujeme. Tak, Tomáši, jestli jsi dobře všimnul, tak vidíš, že ty nutrie jsou z kostí. Ano. Takže co my s ním musíme asi tak udělat? No, myslím si, že bychom je měli teda vykostit. Tak, takže prosím tě, co si musíš přinést mimo nože? Jseš prváku, tak to třeba ještě nevíš pořádně. Tak co myslíš, nějaký hlavní ochranný pomůcky, ne? A rukavice bychom si měli určitě vzít a zástěru. Tak, takže si to připrav a jdeme to vykostit spolu, přátelé. Hlavně si přines ostrý nůž, máš. Super. Tak jo, a my se jdeme na to vrhnout. Hezky si to vykostíme. Tak Tomáši, kostil jsi někde králíka? Ne. Takže ani nutri, protože tohle, ani nutri. Takže tohle je stejné jako králík, jo? Není na tom nic jakoby těžkýho. Prosím tě, máme tady místo, do kterého to budeme házet, ale my tam nechceme ten tuk. Jo, ten tuk nebude nic moc dobrýho, takže ten tuk dáme na stranu. Možná, že z něj můžeme vyzkoušet udělat nějaký škvarky nebo něco, ale ten tuk bych tam moc nedával, ten bych dal stranou. Ono by to mohlo být cítit. Ono tam moc není, jo. Ale trošku toho tuku dáme stranou a pak si to všechno celý vykostíme. Takže zatím si to odtučni. To bych potřeboval já, čověče, odtučnit, viď? Ne, máte ne, svaly, ne? To jsou svaly vlastně. Vidíte, přátelé, to je hodnej chlapec. Neřekne, že jo, řekne, to jsou svaly, pane mistr. Takhle já to mám, je tady trošku, je tady pár gramů. Tak to trošku odtučni. A ty, Tomáši, si vlastně chodil na market a tam si dělal všechno možný, viď? Odsekaný, no. Přes bourání masa, všechno tam dělal, viď? No. Takže je dobrý, že poznáte jinačí pracoviště, viď? Poznáš kolektiv jinej, to je super tady ty, že to máme také nasmlouvaný, že chodíte i na jiné pracoviště. Tak to trošku stáhneme. Tak, hezky ti to jde, Tome. To je skoro jak vepřová půlka, viď? Nebo ne půlka, ale celý prasátko malinký. My jsme minule dělali s Mírou, jsme byli zabíjet vietnamský prasátka a to bylo skoro podobný, hele. Jo. Bylo to teda malinko větší, ale dá se říct, že to je srovnatelný skoro, člověče. Tak, paráda. No a my si ukážeme, jak to vykostíme. Tak pojďte se podívat blíže a já vám to ukážu, přátelé. Je to jako králík, nic těžkého na tom nehledejte, tak mrkněte na to. Takže v první řadě, my si tady odřízneme ty plecka. To jsou, člověče, plecka malý, hele, jak... Tak. Je to, hele, dá se říct, že je to stejný jak prase, jo. Ty vlastnosti to má podobný. Takže plecko jedno. Uděláme to druhý. Vidíš to takhle, jo? Řízni si to pod tu nohu. A vidíš, že je to hodně podobný. Takže když už si kostil prasátko, tak tohle je podobný. Jo, takže to máme takhle plecka. Musí to taky. To tak počkej, jak to ukážu. Tady vlastně to plecko si jako odkloníš a řízneš tady nožem, pojedeš pod tím vlastně a vyjedeš až tady. Jo, takže pojedeš pod ním. Pojď, zkus to. Neboj se toho, už nekouše, neboj. Tak dneska, až půjdeš tady u vás po Trmicích a uvidíš ty nutrie, tak se na to vzpomeň, jo. Hlavně, až budeš mít tu klobásu. Tak a tady trošku nožem takhle sem už pojedeš, vejš. Tady zhruba, jo, tady. Tak, takhle, tam, přesně. Pojď.
Jestli tam máš kost, tak musíš trošku podjet ještě, jo? Ještě řeš asi do kosti. Máš se odevřít tu kost, tak. A pojď. A řeš to jako spíš tady, tak, tak jo? Tak. Podej to. Musíš trošku vyzabrat, jo? Má tam taková chrupavka, tak. No vidíš, povedlo se ti to hezky. To sami udělej tu druhou. A to budeme mít ty plecka. Tohle jsi v marketě nezažil, viď, kosti nutry. Tam já se přiznám, já jsem taky nikdy ještě nutrie neměl, jo. Ale hele, nutrie je hodně dietní maso. Je dietnější než králík, hele. Je to hodně zdravý maso, no. Dřív se to využívalo, v nemocnicích se to hodně jedlo. Jo, a různě na diety. Tak. Podej to ještě. Jseš moc z toho, musíš tady projet, jo? Vejš, tak. A už to jde. No dobrý. Tak teďko, prosím tě. My si tady odřízneme ty pupky. Takhle jo, to si odřízneme to maso, to už bude čistý maso. A pak si oddělíme ty zadní nohy. Takže jo, hele, podívej se. Tady si šáneš, kde nejsou žebírka. Pojedeš takhle. A vemeš celý ten pupíček takhle. Odřízneme, jo? Celý ten pupek. A to už je čistý maso, to takže už můžeme hodit do masa, tak. A zase, jo, pojedu, koukej. Podle těch, jako stejně uprasete, jo? A odřízne jako bok bez tí kosti. No a pak samozřejmě tady máme ty kejty. Takže buď si to můžeme odříznout s tím, že si to normálně takhle rozkloubíme. Odřízneme si rovnou kejty. Zlomíme. Tak. Odřízneme si ty kejty takhle. Pak si je můžeme normálně rozkloubit. Máme to hezky rozkloubený, odřízneme. To samé z druhé strany. Necháme tu pánevní kost hned u toho. Jo, máme takhle hezky kejtičky. Tady z toho pak vyřežeme maso samozřejmě, z toho zbytku. Všechno, ať se nám tam... Jo, takže ale prosím, taky tak. Rozřízneš to tady, tak nařízni to a zlom to. Já tady ořežu to maso. Všechno maso musíme hezky vytěžit. Panenky to člověče má jak koroptev. Tak. Samozřejmě, že je potřeba si s ním trošku pohrát, aby tam nezbývalo žádný maso. A pak tady z toho hrudníčku samozřejmě taky se řízneme to maso. Podle těch kostiček. A pojedeme. Tak Tome, prosím tě, my to máme tady krásně rozbouraný zatím. A teď si musíme veškeré ty části vykostit. Takže prostě začneš plecko, kýtu, ořežem ten buček, ořežem ty žebra. Na tom nic není. My si to teda tady ukážeme zblízka, aby se taky viděli. Ale není na tom nic těžkýho, jo? Takže to vykostíš stejně jako když, hele, ono i když se podívá, tak to je skoro jak z kuřete, jo? Takový ty paličky. Takže prostě najedeš na kost a vykostíme si to, jo? Tak jdeme si to vykostit, ať můžeme vyrábět. Kam jsem si dal nůž, čověče? Jo, mi rozřezal klobásem je nožem, jo? Michale! Michal, no. Jak to jsi řezal klobásem je nožem? Asi ti uříznu klobásu brzo. Ty bejku. Tak jedeme. Potřeboval, moc řádně. Takže prosím tě, tady máme tu kejtu, takže to normálně nasadíš na tu kostičku, jedeš to i s tou kostí stehení a normálně to tak jenom objedeš, jako žádný velký, ty zatím nehledej, jo? Žádný těžkosti. Protože to je tak malý, že to ani líp nepůjde, jo? Ale jo, opatrně si to takhle vyřežeš z toho. Co myslíš, má to lítkou i holení, nebo to má jenom jednu kost? Já si myslím, že to má jenom jednu kost. Tak to zjistíme, jo, za chvilku. Tak, uděláme takovou dneska patologickou tu, jak se tomu říká, takovou pitvu. Aha. Takže hele, má to dvě kosti, člověče, tak to má lítkou i holení. No jo. Tak se na to podívej, ty baro. Takže hele, to máme kýtu, ořežem si takový ty šlachy. Hodíme to do toho, jedem dál. Plecko, tam je ještě míň masa. No, že na tom nic není, viď? V pohodě se to dá vyřezat. Jo. Hele, kdo to může říct, že kosti nutry? No, já. Jo. Ty a já už to můžem říct, hele. Přesně.
Tady to plecko na tom fakt skoro nic není. Ale tak každý gram masa se cení. Je to dietní masíčko. Tak. No, to tady má taky ten okovec jako vepřový, člověče. Je ta anatomie stejná, člověče. Hele, možná by bylo dobrý ty kosti dát, normálně udělat z toho vývar. Protože vůbec není špatný maso. Tak já si udělám další kejtu. No, to je stehenka, ty bar. Když to porovnáš s hovězí, viď? No. To se nedá vůbec srovnat. Jak je to malinká kostička. My ořežeme další to maso ještě, tady z toho boku. Hlavně je důležitý, prosím tě, aby ta nebyla žádná kost, jo. My to pak sice budeme mlít, ale kostičky v tom nechceme samozřejmě, viď? Přesně tak. Z toho hřbetu vyřízne maso ještě. Tam je taky pěkný masičko. Hele, ono často lidi to pečou, tu nutri, jo. Ale to umí každý. My si z toho uděláme klobásy, hele. To bude zajímavý teprve. Tak teď ten další hřbet vyřízneme. Tak Tome, tak si s ním pořádně pohraj. Ať máme co nejvíc masa. A já si zatím navážím koření. A vrhneme se na to. Tak jak to jde, Tomáši, dobrý? No. Je to taková piplačka, ale dobrý. Přátelé, musím hlavně pozdravit mýho fanouška Jaromíra. Ahoj Jaromíre. Zdravíme ho na Máchovo jezero, protože on nám přivezl tady tyto dvě krásné nutrie, které nám věnoval, jo, pro výuku, abyste se na to mohli vyzkoušet a abyste se setkali i s nějakým jinakším masem, než jenom s vepřovým a hovězím. Za to moc díky, Jaromíre, a zdravím tě, ahoj. Tak jo, tak se s tím tady pohraj a já zatím připravím koření. Mm-hmm. Tak Tomáši, koření nepřipravím a víš proč? Nevím. Protože nevím, kolik bude mít masa, přátelé. Takže já musím počkat, až to vykostíš. Takže přátelé, uvidíme se za chviličku, až se zvážíme, kolik máme masa z těch dvou nutrií. To bude taky zajímavý, zjistit, kolik toho masa z toho je. Jo, pane mistr, máme hotovo. Tak ukaž, Tome, máš to hotový. Hele, zvoní nám. A nás se to netýká, tohle zvonění. Takže přátelé, my si to zvážíme, aby jsme viděli, kolik máme to masa z nutrie a musíme tam dát tomu tak 1/3 toho vepřového. Takže pojď to zvážit a uvidíme. A kolik to máme? Tam. No hele, 2 kila. 2 kila. Tak Tome, my to máme připravený 2 kila. Toho a kilo je tady toho bučku. Tak prosím tě, nutri přemlej na 4, jo? Jo. Tak to hezky namel. Hlavně nikdy to nenech běže na prázdno, jo? Vždycky, jak už to moc nepojede, tak to zastav. Ať se ti neničej šajby a nože. Dobrý, zastav to. Počisti to. Vypoj si to ze zásuvky, rozebereme to. A dáme si tam 8. Tak, zapínám. Dej si tam ten buček a meleme. Tak dobrý, pojďme s tím na stůl a promícháme to. Ještě si tam dáme koření. Tak prosím tě, Tome, ty si teda dáváš koření. Jo, my jsme si říkali všechno, co tam máme, takže pozor jenom s tím květem. Tam ho jde opravdu málo, jenom 3 gramy na ty 3 kilo, jo, to se dává gram. Pepře se běžně dává 2 gramy na kilo. Česnek máme už nabletý, tak to tam všechno naváž. A musíme si ještě navážit vodu. Na každý litr, obráceně, na každý kilo masa dáme 1 vlastně decku vody, jo. Takže tam bude 300 ml vody. Dobrý, navaž si koření a můžeme tady zamíchat. Samozřejmě nezapomeň tam dát ledovou vodu. Jo. Navaž si koření a jdem na to. Teď si to dáš do toho masa, dáme tam tu vodu a pořádně to promasíruješ, jo? Tak pojďme do toho, pustám ty vrtule a jdem. Toho česneku tam jde opravdu docela dost, viď?
Je tam toho docela dost, no. Jsme ho dávali 30 gramů, takže 10 gramů na kilo, ale česneku není nikdy dost, jak se říká. Tady tam tu vodu, sundej si rukavice a pojď to pořád promíchat. Tak, koukám, že to hezky lepí, tak prosím, dej to celý, dej do téhle misky, do té gastrošky a dáme si to do lednice do druhého dnesky uležet. Paráda. Zakrém to folií. A uvidíme se zítra, přátelé. Tak to tady prosím, Tome, uklid a uvidíme se zítra. Jasný. Doufám, že zítra přijdeš. Dorazím, nebojte se. Dobře. Já se nebojím, já mám jenom strach. Tak. Se taky nebojte. Tak se uvidíme zítra. Přátelé, my tu máme druhý den. Jsme tu opět v plné síle s Tomášem. A my si jdeme narazit ty dvě nutrie. Neutekli nám mezi tím přes noc? No, mrknu se na to. Mrkni se na to, prosím, vyjde z lednice. Dáme si to, přátelé, do narážky a začneme narážet. Máme tady vepřová střeva. 32, 34 průměr, která už jsou namočená ve vlažné vodě. A myslím, že neutekly. Neutekly, hele. Podívejte se na to. Krásně se nám to spojilo. Nádherně to vypadá. Tak to prostě narvi do narážky. Pořádně to napěchuj. A budeme narážet. Aby tam nebyl žádný vzduch, hodně to musíš tlačit. Tak prosím tě, v první řadě si musíš odrazit, to už znáš, ne? Jo. Odrazit znamená, aby jsi si vyjel trošku s tím dílem. Tak ty to přehodíš na ten lehký převod. Na ten pomalejší. A pomalinku se odrazíme, jo? Takhle se odrazíme. Narazíme si střívko. A můžeme to rozjet. Pamatuješ si, jaký to máme střívka? Máme vepřový. Tak. Vepřová tenká, přátelé. Zdíraná a je to průměr 32-34. Tak, uzlik a jedeme, pojď. Tlač to tam. Tak pojď. Tak pojď, ale už leze nutrie. No, to je trošku stuha, víš, ono to přes noc to stuhlo v té lednici. Takže ono to nebude nic jednoduchého. Teď se zaposiluješ trošku, Tome. No, chodíš do posilovny, Tome? Nechodím. Já myslím, že chodíš, vypadáš takový jako člověče svalnatej. To mám tady od vás v praxi. Jo, tak to je dobře. No, tady je výhoda, že vy začnete chodit na praxi v tom prváku a začínají se z vás tady stávat chlapy. Protože ta řezničina samozřejmě ti maso. Dodá trošku maso, přesně, a dodá ti trošku svaly. Takže pak jste bude pořádný chlap. Vítírko. Je to tak. Vždycky dobrý, já se pamatuju, že jsme měli páry, víš. Vždycky to zakroutíme, jak jsme to vždycky, jak jsem ti to ukazoval předtím. Hezky, jako když skáčeš přes švihadlo. Každou druhou hezky. Nesmíme jich udělat moc, protože se nám zase nevědou na hůlku, víš. Takže u nás je ideální 6, maximálně 7 nožiček. Tak pojď ještě jednu. Pojď. Tak, ještě kousek, podej mi nůž. Řízneme. Dáme koneček. S tím jenom vyjedu, tak uděláme koneček. Vždycky musíš ten koneček udělat úplně u toho, no. To není nic jednoduchého. To víš. To vím. Tak, dobrý, tak tam máme první. Mm-hmm. Jsem si to hezky rozmotal. A jedeme dál. Jsem na to zvědavý, jak to bude chutnat, protože nutrie jsem nikdy nejet. Ani pečený, ani v klobáse, ani nějak jinak. Hotovo. Tak máme to, super. Tak prosím tě, narážku můžeme zatím dát stranou. To může sundat. Tak, to může sundat to střívko v radě do vody, to se nám ještě bude hodit. Prosím tě, ohřeš konečky a přinesu hůlky a pojďme si do udírny. Ano. Ty konečky neřeš úplně blízko, jo? Tak, já tady mám krásný hůlky. Tak, je to od masostrojů, hele, ty nám poslali. Ty se o nás stará jak o vlastní. Teď, Tomáši, je dobrý, když ty klobásy necháš třeba do druhého dne vyset, aby voschly. Ale my nemáme moc času, takže dáme voschnout rovnou do udírny. Tak ale máme předehřáto. Dej si je tam, pojď. Úplně do vrchního patra. Tak roztáhně hezky, aby byly
od sebe, ať se nelepí. Tak, můžeš to trošku dát klidně doprostřed víc, jo? A dnes jsou tak na zdi, protože máš jenom dvě hůlky, tak pojď. Je tam další. Tak, hezké roztahy. Super. Teď to zavři a jdeme na to. My si zopakujeme ty fáze uzení. První fáze je osoušení. Tady u toho, když je to mokrý, může to trvat třeba hodinu, dvě, u domácí hodiny třeba tři hodiny, pět hodin. A když to krásně zaschne, my to děláme při těch 50-60 stupních, tak pak tam teprve můžeš naprat ten kouř, pořádně to tam nahulit, až krásně bude mít klobása barvu, tak potom teprve zvýšíme teplotu na těch 78 až 80, aby v jádře jsme dosáhli těch požadovaných 72 stupňů v jádře, máme hotovo. Takže se uvidíme, přátelé, až to bude hotový. Super. Tome, teploměrem si změříme, jestli to má 72 v jádře. Ona teda tady byla sonda, ale radši to přeměříme ještě. Jo, vidíš, že tam je 71,5. Jo, takže to je akorát. Dobrý, prosím tě, dáme je teď vychladit, až nám vystydnou. Pak je dáš do lednice a zítra je ochutnáme. Takže zítra, víš, co máš přijít zítra? A přinesu ty rohlíky teda. Jo, nahradíš teda míru zítra. Nahradím mimořádně. Přinesu rohlíky. Dobře, tak to vyndáme, ale vypadá moc krásně, pojďte se na ně podívat. Opravdu vypadá pěkně, Tomáši, ty se nám povedli, co? Vůbec bych, ani takhle bych neřekl, že by to mělo být z nějaký nutria. Že jo, a to jsem zvědavý, jak bude ochutnat. Tak jo, zítra ochutnáme. Tak přátelé, máme druhý den, kluci už se těšíte na ty klobásy. Jo. Viděli jste někdy nutri živou? Viděl několikrát. Ty ne, a ty jo. Krmil jsi je někdy? Jasně. Jo. Tak přátelé, kde máme ty nutrie, kam nám odběhly? Já vůbec nevím. Kdy pro ně? Jdeš pro ně? Bráno, utekli ještě? Já jsem na ně strašně zvědavý, protože nikdy jsem nutri nejedl. Ty jsi taky nejedl nikdy nutri, nikdy. Já taky ne. No hele, podívejme se na ně. Vypadá to jako normální klasická klobása, ono asi tam jako velký rozdíl to nebude. Dáme si to na prkínko. A pojďte se na ně podívat zblízka, přátelé. Tohle můžeš uklidit. Podívejte se na ně. No hele, nezbývá nic jiného, než to vyzkoušet, co? Já jsem na to zvědavý, protože nikdy jsem to tuhle klobásu neměl. Tohle můžeme dát teda stranou, prosím tě, a uděláme si nákroj, přátelé. Se na to pojďme podívat. Uděláme takhle rovnou tři kolečka. Jsme tady tři. Jsem na to zvědav. Tak se na to podíváme, chvilka napětí. Tak se na to podívej. No čověče, hele, vypadá to hodně zajímavě. Mozaika. Opravdu to vypadá krásně, ta mozaika teda. Myslím si, že se nám zadařila. Krásný. Tak kuci, jdeme na to? Jdeme na to. Hele, ale něco tomu chybí, ne? Nemáme rohlíky. Co tomu chybí? Myslíš, že přilítnou? Míro! Hele, pojďte se na to. Přátelé, máme rohlíky. Děkujeme asistentovi. Máme rohlíčky, přátelé. To bylo dobrý. Hele, a tři. Akorát jako my tři králové, co? Tady máte každý jeden. A přátelé, my to jdeme ochutnat. Ještě než to ochutnáme, nezapomeňte tam hodit like, jestli se vám video líbilo. Nezapomeňte se, jestli máte odběr a zvoneček tam hoďte, aby vám neutečel další pěkný video. A napište nám komentář, jestli už jste jedli nutrie, anebo jestli vůbec nutrie máte někde poblíž, jestli hodíte je krmit. A jestli víte o tom, že vlastně dříve se to vlastně používalo v nemocnicích, se to jedlo, jo, jako králík. Pojďme ochutnat. Ale fakt je to zajímavý. Vůbec to není zlý? Chceme ještě kolečko? Prosím. Jste ve výběnu, dejte si. Já si dám taky. Musím teda říct, že to je možná i víc slaný než normálně. Je to taky malinko slanější. Ale jinak bych to nepoznal. Já bych se nepoznal, že tam nutrie, viď? Přátelé, kdybyste chtěli podpořit náš kanál, mrkněte na Hero Hero Mr. Málek. A tam jsou videa, které nemůžou být tady na YouTube, jako je porážka zvířete a tak dále. Tak mrkněte dole pod videem, máte ještě tak odkaz. No já si myslím, že se to zadařilo. Že se nám to fakt zadařilo. Přátelé, takže není co dodat. My tady máme ještě nějakou prácičku totiž s klukama. Takže my se musíme pomalinko rozloučit. Takže si mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Co tam dělal, člověče, dole?